Víš teď co, mamo? Teď já tě mám rád, ty divochu. Ty na tom taky nejsi špatný. Ty vole! Co je? Co to je? Velikonoční travesty? Tak aha. Buď. Potřebuji mimikry. Pořádný krytí. Jasně. Tak máme zlom vás. Já se znal. Ale ruce jsem si měl, mami. Chci tě obejmout. To já nevím, jestli to ještě umím. Tak pojď, malička, pojď. Ty můj veliký. V dalších směrech znám své rýmy. Co na tomu řekneš, tchyně? Tvoje maminka nikdy neřekne. Ne, ne, ne. Pane učitelko, poslouchat to se nedělá. Počkej, že Ramoč, asi vstává. Napadá mě ještě jedno prostředí, kde muži jsou, teda. Tak jich je tam prej míň, jo? Protože podle statistik prej... Umírají dřív. Řekneš v domově důchodců vidět. Počkej, jak vydědíš? Ten slovník spisovní češtiny jsi mi slíbila. Jak vydědíš? Slíbila jsi mi ho. Ty jsi pěhá na mé duši. Prosím tě. Hned po ní půjde babička. Babička, slyšela jsem, že tatínek tady zrobí. Co o tom víš, Mikuláči? Tatínka, tady naštěstí nemáme. Ty adopci, teď jsem to nepochopil. Já jsem myslel, že já jsem jediný univerzální dědic, mami. Nebo len uniklo mi něco. Pane Pešku, prozraďte. Prozraďte. Tvůj... Budu mít sourozence. Posaď se, studenti. Taky ne. No, mami, hele. Taky by si ještě mohla přece najít někoho zajímavého. Máš dojem, že někoho hledám?